Sestry a bratři, chvála Kristu, zdravím vás u dalšího setkání nad tématem společenství. Dnes budeme otevírat takovou novou kapitolu a to je vztah farnosti a společenství. Proto, abychom trošku pronikli do tajemství toho, co farnost vůbec je, jsem si vzal malou pomůcku, kodex kanonického práva. Z něj přečtu definici farnosti podle kánonu 515. Farnost je určité natrvalo zřízené společenství křesťanů v místní církvi, svěřené pod vedením diecézního biskupa do pastorační péče faráři jako jejímu vlastnímu pastýři. Říká se tu tedy to, že farnost je natrvalo zřízené společenství. Společenství těch, kteří uvěřili v Krista. A toto společenství je svěřeno biskupovi. A biskup tuto pravomoc přenáší na faráře jako na vlastního pastýře. A jestli máme mluvit o vztahu malých společenství vůči farnosti, pak je důležité tyto věci z kodexu mít nějak na paměti. Už jsme vícekrát hovořili o tom, že společenství, myšleno malá společenství uvnitř farnosti, je dobré mít nějak ohraničené počtem lidí. Mluvili jsme o skupině 8 až 12. A to nejenom z těch důvodů komunikačních, aby se na každého dostalo slovo, ale taky z toho důvodu, že když se skupina ještě více rozroste, tak se v ní mají tendenci dělat podskupiny. A pak je velice těžké pro animátora, aby zvládl takovéto společenství. Když skupinka má více podskupin a každá z těch podskupinek má svůj záměr, své představy, je těžké to zvládnout. Je dobré na tomto místě také zmínit to, co nám už nějak zaznělo v těch předchozích lekcích, že naše katolické setkávání v kostelích, především při bohoslužbách, není moc nastavené k tomu, abychom se navzájem sdíleli. Prožíváme mši svatou, prožíváme liturgii, prožíváme nějaké obřady, ale málo kdy je tam prostor k tomu, aby se člověk s druhým potkal a sdělil mu to, čím žije. Proto malá společenství v těchto situacích můžou být velikou pomocí. Navíc je potřeba říct, že každý člověk má určité specifické potřeby. A ve velkém společenství farnosti častokrát nemá možnost sdílet to, co ho právě v tuto chvíli nějak zajímá, co hýbe jeho životem. Mluvíme-li o farnosti a o malých společenstvích, je také důležité téma identifikace. To, jak se cítím být součástí. A na tomto místě je dobré si odpovědět, a můžete to udělat každý z vás, jak se cítím být součástí farnosti, do které patřím. Někdy totiž malá společenství jakoby nahrazují vztah, který bychom měli mít ke své vlastní farnosti. Zkusme si jenom vybavit, v kolika různých společenstvích se jako lidé nacházíme. Jsme členové rodiny, jsme zaměstnanci, máme různé koníčky, které vytváří také určité společenství lidí. A tak bychom mohli vyjmenovat celou plejádu různých skupin, do kterých patříme, ale do každé z nich nějak jedinečným způsobem, ale také jinak intenzivním způsobem. Někdy se může stát, že prožívám život ve farnosti velice slabě, možná právě díky slabě vytvořeným vztahům, ale mnohem intenzivněji prožívám identifikaci s konkrétním malým společenstvím, které ovšem do farnosti musí patřit. A
Tady je na místě si říct, že farnost je naší společnou rodinou a že malé společenství nemá být konkurencí tomu velkému společenství farnosti. Když se společenství řídí těmi pravidly, o kterých jsme už hovořili v předchozích setkáních, pak se nevyčleňuje, nestává se z něho jakási sekta a může být tudíž velikým obohacením pro farnost. Když ovšem ta identifikace s farností chybí, tak se člověk uvnitř malého společenství může stát někým, kdo spíš, než že by farnost budoval, tak ji rozbíjí. A z toho by asi váš pan farář neměl moc velikou radost. Na tomto místě je také dobré hovořit o společenstvích nadfarnostních, protože ne vždy se lidé v malé skupince setkávají jenom z jedné farnosti, ale z mnoha. Zvlášť když jde o společenství třeba ve větším městě, do kterého míří kroky farníků z okolních míst, kde třeba žádné společenství není. Je to dobře, anebo není? Myslím si, že kromě určitých nebezpečí má mezifarnostní setkávání veliké výhody. A to třeba v tom, že dovnitř společenství každý přinese to specifické prožívání své víry, svých vztahů ve svých vlastních farnostech. A pokud je to společenství zdravé, tak se těmito podněty inspiruje, může se rozkvétat, rozšiřovat a prohlubovat. Je také dobré vnímat, že každý člověk prožívá jaksi náklonost k určité spiritualitě. Někdo má blíž k téze, někdo k fokoláre, někdo k charismatické obnově, někdo preferuje kurzilo, někdo má rád farní evangelizační buňky. A zase bychom mohli pokračovat a vyjmenovat celou plejádu různých spiritualit. Pokud je společenství zdravé, tak tyto impulzy ho rozšiřují a přináší jakousi takovou životaschopnost. A nejenom pro to malé společenství, ale potažmo taky pro celé společenství farnosti. Už jsem kdysi zmiňoval slova Pátra Armbrustra, jezuity, který působil v Japonsku a který nám kdysi jako bohoslovcům říkal při exercicích: chlapci, Pán Bůh má rád smíšené lesy. A myslel tím právě tu různorodost, kterou Pán Bůh stvořil a kterou má rád, protože ví, že může přispět tomu rozvoji celku. Zkusme toto mít na paměti. Já zvlášť to kladu na srdce vám, kteří doprovázíte společenství jako animátoři. Mějme cit, protože každý z nás jsme trošku z jiného těsta, ale máme tu schopnost vnášet cosi originálního, jedinečného dovnitř našich společenství. Někdy se nám může zdát, že farnost je přes příliš formální, že je to pouze jakési území, které zahrnuje vesnici nebo město nebo část města, ale není to to pravé, po čem bychom toužili. Na tomto místě citoval Aleše Opatrného, kněze z jehož příručky Čerpám. On říká, pro mnoho lidí je malé společenství konkrétním místem posily i místem prožívání církve. Ale pro naprostou většinu katolíků zůstává a zřejmě ještě dlouho nebo napořád zůstane farnost základním a mnohdy jediným místem, kde se bude odehrávat jejich prožívání společenství církve, místem zakotvení, domovem a víry. A toto je nesmírně důležité si uvědomit, že do církve je nutné zahrnout
všechny ty, kteří touží do ní patřit. Že stejně jako Kristus, tak i církev a tak i místní církev, farnost, má do široka otevřenou náruč pro to, aby přijala lidi, kteří jsou různí. Každý z nás jsme jiný, každý z nás jsme rozličný, ale každý z nás můžeme přispět a obohatit celek farnosti svou jedinečností. Dalo by se říct, že farnost v malém reprezentuje tu univerzalitu, katolicitu církve. Zkusme vnímat to, že když v našich společenstvích jsou lidé různí a odlišní, že tam mají své místo a že tam zřejmě Pán povolal k tomu, aby tam nacházeli posilu a aby třeba s pomocí ostatních lidí dokázali dojít do cíle své životní cesty. To, že se objevují různé obtíže, je znamením růstu. Každý růst je doprovázen nějakými těžkostmi, nějakou změnou. Je to podobné jako v době, kterou teď prožíváme. Nepřináší nám jenom těžkosti, ale výzvy, které je důležité přijmout. A úplně nakonec bych rád zmínil postavu kněze, protože k farnosti neoddělitelně patří. Kněz, jak už jsme slyšeli úplně na začátku, je tím, kterému je svěřena pastorační služba farnosti. A je nutné a důležité se za kněze modlit, aby byl nejenom dobrým manažerem, ale dobrým pastýřem. A možná taky dobrým zahradníkem, protože farnost je podobná zahradě, ve které roste mnoho různých rostlin a on musí rozlišovat. A nejlepší rozlišování dělá tím, když hledí na to, jaká která rostlina přináší plody. Tak i uvnitř farních společenství jsou malá společenství, která každá z nich přináší, každý z nich přináší jiné plody. A na kněz je, aby rozlišil, jestli je to k dobru celku, anebo jestli je to takové to soukromničení, kdy si člověk chce vytvořit jakousi samostatnou malou církev, ve které mu je dobře. A tak nezapomeňme taky myslet v modlitbě na kněze, ať dokážou rozlišovat, ať jsou dobrými pastýři, dobrými zahradníky. Vyprošujme si od Pána požehnání do toho všeho, co nás čeká v následujícím týdnu, a ať máme takovou tu citlivost pro farnost, do které patříme. Pán s vámi. I s tebou. Požehnej vás a naplní pokojem Bůh Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Mějte se krásně s Pánem Bohem.